Druhé týmy mužů hokejových klubů Rožnova a Nového Jičína se utkali ve čtvrtém kole krajského přeboru. Na začátku této druhé třetiny vedlo novojičínské Bčko v bílých dresech gólem Romana Částečky 1-0. Domácí Rožnov měl v jejím úvodu početní převahu, kterou však nevyužil. Naopak hned, jak se síly na ledě vyrovnaly, rozjeli hosté další útok. Zedníkova akce ještě brankou neskončila, ale ve 25. minutě se protáhla rožnovskou obranou Částečka a dal svůj druhý gól. O 6 minut později Nový Jičín zvýšil své vedení. Domácí gólman Jagoš při souboji v brankovišti nedosáhl na puk. Ten se dostal k Částečkovi, který jej vrátil před branku a důraznou akci hostů zakončil Herman. Rožnované se snažili odpovědět, jenže šanci měli poskrovnu a zkoušeli branku hostů ohrozit spíše střelami z dálky, jako například kapitán domácích Švajda. Brankáře Chvostka však v této třetině nepřekonali, nevyužili ani přesilovku v jejím závěru, naopak minutu před přestávkou inkasovali z hole Martinčíka čtvrtý gól. V posledním dějství dal Labaj gól Rožnova, domácí Bčko však nakonec podlehlo rezervě Nového Jičína 1-5.